Musí to mít souvislost. Otec mi nikdy nedal bezvýznamný dárek. Věřil v moc krystalů a také v to, že Michelangelo nějak rozluštil neuvěřitelně pokročilý matematický vzorec. A jsme doma. Neskutečné. No zrovna... On to... Ber to v klidu, Henry. Brát v klidu to, co je jednoznačně nemožné? Přesně tak. Co je to za místo? To netuším. Síla a technologie, která překračuje vše, co známe. Myslíš, že to existuje? Jestli ano, musíme to najít, ať je to kdekoliv. Děkuju, tati.